Takže čau, já vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video to je, jak jste si mohli všimnout z názvu, je to třetí díl Voláme na cizí čísla. Dneska bude teda těch čísel celkem 5, ale děkuji vám za úspěch u minulého dílu. Dneska bude 5, protože mám málo kreditu a rozhodl jsem se to prostě natočit. Takže zapínám to. Tady mám teda první číslo nahoře, nebudu ho ukazovat. Dobře, tady to někdo vzal. Já už si je pak všechny zablokuju. Druhý číslo je... Já? Ty vole, další. Volané číslo neexistuje. Kontrolujte prosím jeho správnost. Pro zjištění správnosti... Třetí číslo? Ne. Voláte mimo vlastní značku. Voláte mimo vlastní značku. Ne, kde je mikrofon? Volané číslo neexistuje. Zkontrolujte prosím jeho správnost. Pro zjištění? Dobře. Předposlední číslo. To taky neexistuje určitě. Vůbec mi nefunguje reproduktor, ale OK. Pro vyhledání telefonního čísla jiné informace. Poslední číslo je určitě neexistuje teda. Jinak mám mikrofon. Zkontrolujte prosím jeho správnost. Dobře, takže dneska nám to zvedlo celkem dva lidi. Dvou lidem se asi dalo dát zavolat. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud ne, dejte dislike, já si nic neprovedu a očekávajte nějaký další videa, ale ne z tohohle stylu, protože mi to fakt ubralo určitě hodně kreditu a pokud jste na tom kanále nový, tak určitě zaklikněte odběr, ať co nejdřív máme 700-600 teda subscriberů a určitě zaklikněte like. Pro další díl, nevím kdy vydám, ještě ho nemám ani v plánu točit, tak uvidíme, kolik tady zase dáte views a kolik tady dáte like. Takže mějte se krásně a čau.